Hezký den, dámy a pánové. Vítám vás v recenzi na světlo Fomei Mini RGB 5 s tím, že musím ocenit na Fomei, že se rozhodli trošku jiným směrem než konkurence. A tím myslím, že už se nebavíme o cenové kategorii 2, 3, 4 tisíce korun za takto miniaturní světlo, ale o pouhých 17 stovkách, včetně DPH. Máte k tomu velké množství příslušenství a zároveň k tomu už je i plně funkční aplikace, to znamená, když vy si těchto světel pořídíte několiv, tak je můžete naraz ovládat přes aplikaci, což vám na place šetří čas. Světlo jako takové přijde v klasické krabičce s tím, že víte, jaké světlo vám přišlo, nicméně obsahem balení je takové to pouzdro, které kombinuje červenou a černou barvu. Na jedné straně se nachází příslušenství, musím ocenit, že k tomu dávají nejenom samotné silikonové pouzdro, samozřejmostí je samozřejmě nabíjecí USB-C kabel, ale máte k tomu i takovouto hlavu do sánek a krom silikonového pouzdra máte teda i voštinu, která je velmi důležitá pro směřování světla. A u konkurence třeba například ani k ní nedostanete. Takže tohle já beru za velkou výhodu. Samotné pouzdro se dá připnout přes klipsnu například k batohu, když už byste neměli místo uvnitř. A zde se nachází samotné světlo. Na zadní straně jsou magnety, což zase oceňuji, nicméně nejsou tak silné jako o Aperture MC, to znamená, já když to dám zase zpětně na tu kulatinu, jako jsem dělal porovnávač u těch různých světel, tak občas má tendenci sjíždět dolů, ale řekněme, když to dáte na nějakou kovovou větší plošku, automaticky se chytne a funguje to skvěle. Já už považuji ty magnety jako za standard u těchto světel, protože to je opravdu věc, která vám na place šetří čas s tím umístěním a získáváte různé možnosti. Několikrát mi to světlo spadlo a je plně funkční, nicméně jsem si všiml, že tady už nemám magnet, který jsem asi někde ztratil a tady ten už se vyndává a nedrží příliš v tom světle, to znamená buďte opatrní na to používání, ale z pohledu nějaké, řekněme, odolnosti toho světla, jo, teďka mě vypadl, tak to funguje dobře, to znamená jako crash světlo, proč ne? Co se týče ovládání, když to nebudu chtít dělat přes Bluetooth aplikaci, tak na horní straně se nachází display, na spodní mám závit jednočtvrtinový pro uchycení do stativu a na této straně se mi nachází USB-C, s tím, že to má poměrně velkou kapacitu baterie, kolem 2600 mAh, s čímž vlastně můžu svítit na maximální jas při 5600 kelvinů na 100 minut, což je poměrně slušná taková hodnota. Pak teda tam mám takové částečně nahýbací kolečko, s kterým samozřejmě můžu to světlo ovládat a červené tlačítko pro zapnutí a přepínání scén. Těch scén tam je několik. Já když si to teďka přejdu na úplný začátek, tak tu mám CCT režim, kdy můžu používat 2500 kelvinů až 9000 kelvinů, což je velmi slušný rozsah, my si to jenom takhle ukážeme, ta změna probíhá opravdu plynule a velmi rychle, nemusím na nic ultra dlouho čekat. A když si to tlačítko stisknu, tak si pak můžu ovládat samotný jas. Takhle to svítí na 1%, a takhle to svítí na 100%, s tím, že pak tu máme efektové scény. K tomu pak tam máte standardní HSI režim, to znamená v rámci 360 stupňů. Vy si vyberete konkrétní barvu, pak saturaci a pak vlastně jas. Dále tu máme RGB, to znamená, vy si přímo můžete nastavit hodnoty pro RGB, takže teďka ovládám čistě červenou a můžu si dát až 255, což je moc fajn. Pak tu jsou leaf filtry a rozkof filtry, to použijete, kdy tyto filtry používáte na ostatních světel, tak samozřejmě, aby se vám to v rámci té scény sladilo, jak potřebujete, je to rozhodně fajn to tam mít, ale nemyslím si, že to využije nějaký začínající tvůrce, ale je to teda čistě bonus. Pak tam je IDčko, identifikační číslo samotného světla, možnost to světlo resetovat a tím pádem to končí. Když my se podíváme na to,
jakým způsobem funguje ta voština. Zase je to z nějakého silikonu, výhodově, že to neustále drží svůj tvar, takže já se jenom podívám, abych měl ty konektory správně. Jednoduchým způsobem to tam vložím. Líbí se mi, že i poměrně přesně tam sedí ty konkrétní výřezy a to světlo se tam jednoduše nasazuje, takže mám tu voštinu. To znamená, to světlo svítí pouze tím směrem, jakým ho já směřuju. Nesvítí mě někam tímto způsobem do prostoru a ta voština sama o sobě je prostě, řekl bych, základ. Co se týče mobilní aplikace, jmenuje se Desalight a stáhnul jsem si ji z Google Play, protože mám Android zařízení, používá se velmi jednoduše, stáhnu si, otevřu si, kliknu si na plusko, add device, tím se mi přidá to zařízení, komunikuje to se světlem na základě Bluetooth, to znamená, máte tam nějaký omezený dosah a pokud jste ve velmi zarušené místnosti, jak se ten dosah ještě snižuje. Každopádně, když to světlo zapnu, kliknu si na All Devices, přece bych mohl ovládat více světel, tak si teďka musím počkat, až se to chytne, už se to chytlo a jednoduchým tady vlastně přejížděním prstu si můžu měnit to světlo, mám to i temperature, to znamená, můžu si takhle přepínat konkrétně ty kelviny, ať už dle nastavených hodnot, případně ručně pomocí takového posuvníku. Mám tam různé scény, jako třeba svíčku, alarm. Můžu to dát, naučit vlastně blikat do hudby, kterou mám v té aplikaci, což je velké plus, to vlastně ty ostatní světla, která jsem ukazoval v recenzi, to neumí. A víceméně, když to zhrnu, je to velmi levné, sympatické, malé světlo, ke kterému dostanete velké množství příslušenství. Takže za mě, i přesto, že jsem to dostal v rámci barteru za recenzi, tak si bez problému pořídím jedno, dvě, protože řekl bych, že těchto miniaturních světel, která můžete umisťovat do scény, ať už na nějaký stativ, ať už jenom položením nebo magneticky, mi přijde, že nikdy není dost. A pokud samozřejmě používáte moderní kamery, fotoaparáty, které umí točit na vyšší ISO 4000, 12800, tak spousta lidí už pro zasvícení tmavého prostoru používá tyto miniaturní světla, protože doba toho, jich si jich dáte třeba 10, a vezme vám to jako jedno menší CLB světlo, ale samozřejmě, když máte 10 světel, můžete si s tím více hrát. Ta aplikace je dobrá, jednoduchá, nevím, proč má tak nízké hodnocení, na to jsem se konkrétně nedíval, ale je funkční. Takže my jsme na konci videa, pokud se vám video líbilo, dejte mu prosím like, dejte odběr celému kanálu, případně klikněte na zvoneček, ať dostáváte upozornění na má další vydaná videa a budu se těšit někdy pro příště, takže mějte se krásně a nashledanou.